Roman Častora začal s rallycrossem v 18 letech. Této disciplíně se věnuje od roku 1994 a za tu dobu vystřídal několik značek závodních vozů. Posledních několik sezón je velmi úspěšný s vozem Opel Astra OPC s 2-litrovým motorem o výkonu necelých 300 koní. Tak jako pro všechny sportovce, i pro rallycrossaře byla sezóna 2020 o hodně jiná než ty předešlé. My jsme měli začínat v březnu. V březnu jsme samozřejmě nezačali. Začali jsme až někdy koncem června na prvním závodě v Sosnovej. A od té doby jsme závodili ve spoustě zemí, to znamená v Polsku, v Maďarsku, v Rakousku, v Itálii, v Česku samozřejmě. A v těchto zemích jsme absolvovali, nebo jsem absolvoval během sezóny od toho června do října nějakých 16-17 závodů. Roman Častorol se stal mistrem zóny střední Evropy ve třídě Super Touring Cars 2000. Dále dokázal vyhrát i mistrovství České republiky, mistrovství Polska, Itálie a Slovenska. Já jsem na začátku sezóny měl trošičku jiný plán. Měli jsme plán startovat třeba v celém šampionátu mistrovství Maďarska, ale v Maďarsku nastal takový problém, že Maďarsko v září zavřelo v podstatě hranice a nebylo úplně jasné, jak se tam můžeme kvůli tomu covidu dostat. Tak jsem místo toho změnil plán trošičku a vyrazili jsme do Itálie v tom samém termínu, kde se mi vedlo. Takže do Itálie jsme pak dojeli i na další závody a v podstatě tu Itálii jsem dokázal vyhrát. No, tím pádem jsem v Maďarsku nestartoval na všech závodech, takže to Maďarsko jsme měli kompletní. Pak jsem startoval v mistrovství Rakouska, startoval jsem v mistrovství Polska a samozřejmě mistrovství Česka a mistrovství Slovenska. A z některých závodů se to počítalo právě do té zóny střední Evropy. Za nejcennější považuje katovický závodník pohár z Itálie z toho důvodu, že je v tamnějším šampionátu největší konkurence. Radost má i z výhry v polském mistrovství, kde to pro něj bylo asi nejnáročnější. Protože to Polsko, je tam těch závodníků, je tam hodně, mají tam ty média hodně dobře. Takže tam to bylo takový nejtěžší, vlastně do posledního finále jsem nevěděl, na kterém místě tam skončíme, protože jsem mohl být i druhý, ale zároveň jsem mohl získat i titul, ale bylo to, že jsem v posledním závodě ve Varšavě nesměl na tom závodě ztratit ani jeden bod, což se nakonec povedlo, i když během dne to nebylo úplně tak nejlepší. V těch zemích jsou ty rozdíly, bych řekl, trošičku velký nebo větší. U nás můžu říct, abych popravdě řekl, vznikají z té zóny střední Evropy jedny z nejlepších aut většinou. Většinou ty jezdci, co startují tady z Česka, tak disponují jedněma z nejlepších aut, které v té Evropě startují. A když to vezmu z pohledu jakoby tratí a tohohle toho jezdeckého zázemí, který tady nemáme až tak velký, v podstatě my tu dneska máme dvě tratě, jedna je v Sosnově, jedna je v Sečanech, tak si myslím, že třeba ty Rakušáci dneska jsou na tom mnohem líp, ty Poláci jsou na tom líp, Maďaři, ale je to taky daný hodně tím, že v Maďarsku nebo v Itálii, v Polsku, ten rallycross je hodně v médiích. Většinou ty závody jsou tam online přenášený, ať už přímo do televize, což ne úplně všude, ale když to, tak jsou hodně na internetu, na Facebooku, prostě to tam běží celý den a těm lidem, těm závodníkům to hodně pomáhá potom. Roman Častorol se již teď připravuje na další sezónu. Do příští sezóny by bylo nejlepší si jenom přát, aby ta sezóna začala, kdy má, což vzhledem k tomu covidu si nejsem úplně jistý. Měli už bychom začínat někdy v březnu, v dubnu určitě, protože tam italský mistrák už je vypsaný, ten začíná v dubnu, ale dneska všichni víme, jak ta situace vypadá, takže nevím úplně, jestli začneme v tom březnu nebo v dubnu, nebo se to zase posune.